Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Tomb Kings. Já jsem odehrál sám o samotě pár kol. Nebojte, o nic jste nepřišli, protože to byly kola spíše udržovací, administrativní, kdy jsem stavěl, verboval, přeměňoval armády, reorganizoval, vytvářel, sbíral poklady a tak dále. Taková ta prostě nudná výplň každého dílu, ale vzhledem tomu, že by z toho byly možná tak jeden, dva díly, jeden a půl dílu, jenom z téhle výplně, a to už by byl druhý díl, který by byl takhle vyplněný v podstatě, tak jsem si řekl, že to asi úplně natáčet nebudu a nechám to bez nahrávání, jenom si tak zahraju sám. Královna Kalída, její armáda doznala jistých změn. Můžete si všimnout, že akce je přeorganizovaná. Máme tady rytíře Nekropole, pohřební slídily a Hierotitána. A stejně tak král Kavatamun už nám konečně dorazil domů. Jeho armádu jsme taky reorganizovali. Má tam nějaký ušaty, má tady pohřební slídily, má škorpiona a má kostlivýho obra společně s rakví duší. Třetí armáda byla vytvořena králem Amosem. Má pokročilejší armádu. Ano, má tady nehekarský válečníky, nějaký strážce hrobek, obyčejný lučišníky, vozy, ušapty a dva slídily. No a čtvrtá armáda krále Oftose. Zde je víceméně základní, tvořená kostlivci pouze, tu bude muset taky nějakým způsobem reorganizovat. Tak, peněz máme docela dost. Tady vylepšíme konečně toto. Nebo vylepšíme konečně toto. Za 9000. Za 9000 nám to zvedne všechno vlastně. Ono to zvedá vlastně všechno. Ne. Ha. To je trošku, já nevím, tohle, já bych to udělal jinak, takhle. Vy tady máte, že jo, +2, +2. A tady je to stávající +2, +2, plus k tomu je +1 nehekarští jezdci, +1 pohřební slídilové. Tady zase k tomu se přičte něco dalšího, tady k tomu něco dalšího. Já bych chtěl vidět, jaký, jo, rozdíl mezi tímhle a tímhle, kdyby se tam zobrazoval pouze. Jo, jasně, dostanu jednoho rytíře Nekropole navíc, protože tady je jenom jeden. A dostanu jednoho rytíře Nekropole s Halpartama navíc, jinak myslím, že to je všechno stejný, že jo. Ale mohlo to tam být nějak líp ale nevím. Tady můžeme dělat exotický zvířata, ale to se mi úplně nechce. Ještě jsem nepřišel na to, co tady postavím. Pravděpodobně něco z tohohle. Kemrýskou válečnou swingu zřejmě. Jo. Dobře. Tak, no. A proč jsem reorganizoval takhle naši armádu? Protože je zde Abhishek, sběrač krve, se svou silnou armádou. A my se na něj potřebujeme podívat. I have risen. Král Kavatamun opět se svou královnou Kalídou vyrazí do boje. Nevím, jestli přinášet i krále Amose, pravděpodobně ne. Ten zůstane takhle nějak mezi vozy tady. A tahle armáda tak nějak jako pendluje tady, ona projde vždycky sem. A já nechci na ní útočit na tom trpasličím území, možná asi ani. Jo, krále Amose, ty zůstaň, my můžeme obřat právě tohlensto. Cizím vojskům způsobí ztráty z přirozených příčin. A pravděpodobnost úspěchu přepadení.
Tohle by bylo fajn, když bude procházet tím naším územím, což je tady, že jo? On teďka zase projde dál a já ho nedoženu asi, uvidíme. Odklikneme to. Jestli se nám podaří ho nějak vychytat. My mu pravděpodobně musíme vyhlásit asi válku, že jo? Ono to je braný jako frakce nějaká. To mě trošku děsí, tyhle agenti. Doufám, že... Jo, on se zase posouvá. My bychom tak mohli... udělat... Protože víme, že bude tady. Že to tady zase projde, tak zde bychom mohli udělat past. Zde bychom mohli udělat past. A dát přepad. Já nechci dávat do tohohle, protože úplně nevím, co bude mít za armádu. Dáme mu sběrače kanop. Ten příjem kanop je opravdu tragický. Hele, král by mohl zatím... asi jít pozbírat ten poklad tady. Čupojatlu, můžeme tohle, olalelelelele, ale můžeme i tohle, což se mi taky líbí. Abychom konečně jednou provždy zajistili 100% obranu našemu sídlu. Jeskyně velkého netopíra. Já doufám, že v tomhle díle se proběhne ta bitva. Musíme co nejdřív. Asi... No výborně, Khemri konečně. To se možná neměl dávat. Šajt. Jsem si to neuvědomil. Já se stejně potřebuju konfederovat s nějakou tou frakcí na tom druhém kontinentu, protože já se tam jen tak nedostanu. Normální přirozenou cestou. Tak, už se zase posunul. Je tady. My teda můžeme... No, ten Subatun má taky slušnou posádku, ale v bitvě nám to asi bude úplně jedno, ne? Zatím vás necháme takhle. Král Amose by mohl... pozbírat nějaké poklady zde. Dobrá. Co máme dál za... Ptruf Necrotect. Při vyvolání slunečního boha spořitele povstane jedno blablabla. Do hlavního města bude přivolán hrdina, který může kolonizovat rozvaliny. To je mi ale teďka předplatný. Khemri sjednalo mír s Orionovi Luči... oni s námi i v resu ukončili dohody. Dohoda o neútočení. Jo, tak to vám už nemůžu slíbit, protože vaše sídlo vypadá docela lákavě pro mě. Attend your king.
of Thos. Vzhledem k tomu, že do boje už nestihne dál vylevelovat, takže tohle je takový... Radši... vylepšíme kouzla. Já si myslím, že... že naše šance tkví v porážce jich šlechtice a ve snížení morálky. V případě přepadu... útočíme zároveň? No my nebudeme dělat přepad. Co blbnu, my jsme ve vál... Nebo my můžeme dělat přepad, my akorát potřebujeme vyhlásit válku, že jo? Lord of Bretonia. Těmhle s těm, až budou procházet o nás. My zautočíme napřímo. Jo. Nebudeme se spoléhat na přepad. A tohle chci. To se hodí. Sebereme nějaké poklady. Ještě. Půjdem dolů. Sem, na jich. Dolů na jich. To víte, že vaše výsosti, to víte, že ano, seberte nějaké poklady, prosím pěkně. Děkuji vám. Tak, jak to teda budeme dělat? Budeme dělat přepad, nebudeme dělat přepad, nebudeme dělat přepad, asi ne. Pokračujeme dál. Musíme to stihnout dneska. Rychle to odklikat. Obrané spojenectví s tebou, když s nikým neválčíš. Chci já s tebou skutečně dělat obrané spojenectví? Mně by se to tvé sídlo totiž ale líbilo. Asi ne, hele. Problém je, že jakmile já si s nepřátelím jedny vznešené elfy, budou následovat další. Nebezpečí číhá i v rámci tady severních tlup a ještěrů. Tak, pojedeme. Tady je taky ta knížka. Defender of the Phoenix Throne. Nagashova, evidentně ano. Submit to your king. Will be done. Desert to sea. Voyage. In time we move. Evidentně je tam také knížka. Zde můžeme vylepšit tedy toto. A oni by se konečně měli přiblížit k nám. Tohle kolo a zautočíme, vyhlásíme válku, zautočíme a Nagashova kniha bude naše. Teda teď se samozřejmě ještě ukáže, že to je úplně jinak, než si myslím a že tyhle armády, co tady blikají, nenesou Nagashovy knihy a že jsem to strašně špatně pochopil a... Tak ještě až budou na našem území.
Tak až budou na našem území. Hele, vyzkoušíme to. Cizím vojskům. Všem cizím vojskům, nebo jenom cizím vojskům, nebo jenom vojskům, se kterými válčíme? Asi jako tady píšou všem cizím vojskům. Provedeme obřad. Seketka, tydydy. Co dáme Seketkovi? Tak, jasný, rychle to musíme odťukat. Evidentně se tady nachází další kniha. Takže, že by to byl náš další cíl. To byl ještě nějaký poklad, ale teď se mi tam moc nechce. Moc se mi tam nechce. Kalido, tak prašná brána. Asi dobudujeme, co můžeme dobudovat. Tohle potřebujeme. Já myslím, že to dává kanopy, a ono to nedává kanopy. Nedávalo to kanopy náhodou, sakryš. Jo, jaké divné. Tak. Je zajímavý, že teď to stojí 3600 a předtím to stálo 5000. Já bych potřeboval... Aby tam byly ukazatele vždycky u té ceny, co ovlivňuje tu cenu. Jo? Minus 10% kvůli týhle a týhle vlastnosti. Plus 5% kvůli tomuhle a tomuhle, týhle a týhle události a tak dále. Takže někdo... jako já, kdo si to nepamatuje vůbec tyhle věci, tak je pak vždycky po týdnu, po dvou týdnech překvapen. Stále není na mém území, Parchant. My se posuneme, protože on může jít... Lehoulince se posuneme jenom takhle. On by mohl nám proklouznout a to by se mi fakt nelíbilo. Jako to má obranu teda? Slabou. Nic moc. Hele? Thor Elasor zabral Zlatlan. Hele, počkej, my máme ty vesla, to jsem si nikdy nevšiml. A pyramidy, na to máme. to je dobrý joke. Nemáme nic, že jo? Ne to. Není něco, čeho jsem si nevšiml. OK. Tak sakra, pojďme už, je to 20 minut. Nepřiblížil, OK. Ještě není jeho kolo. Co se Toon King se zatím týče, jako frakce, jako takový. Jo, on nejde k nám, protože tam máme tu bouři, to bude ono. Ne, už jde. Co?
Jak jako udělal takovej skok? No to nevadí, je v dosahu. Ulela, a má ztráty solidní. Králi Kavatamune, přibliž se. Kalido, vyhlaš válku. Útok! Bitva, to je víceméně jasná, ale my se podíváme na Hero Titána, na Kostlivýho obra, Rakev duší, Škorpiona a tak dále a tak dále. Sice asi budu mít větší ztráty, než bych měl automaticky. A do prkínka, to je ale hnusná mapa. To je ale velmi hnusná mapa. No tak, fuj. To bude ještě zajímavý. Já vím, že dělám vždycky strašný overkill, jo? Že dělám obrovský armády. Jo, ono je to dolů, a já myslím, že to je do kopce. Že bychom to třeba zvládli s jednou armádou asi, ale... Hold, já už jsem v tomhle takovej, nice. 30, hezké. Kde přijdou posily? Král Kavatamun přijde odsud. Tak, my si to posuneme a podíváme se mimochodem na Hero Titána. To je moc pěkný. Taková kadidelnice. No jsou spíš váhy než kadidelnice teda. Ale vypadá to, že to slouží jako kadidelnice. Ale jsou to váhy. Ne. Ty ruce. Wow. Tak to je masakr. Naši nehekarští. Zástupy nehekarských strážců hrobek. To jsou rytíři nekropole? Jo. Hezké. Hezké, moc hezké. Katapult náš tady. What? Tady přivázená... Wow, to jsem si nevšiml nikdy. Moc pěkné. Nějaké vozy tady máme, další strážce. Ušapty. Mrchožrouty. Slídily. Další ušapty. Další strážci hrobek. Moc a tady Kalída. Taková hláška. Tak. Jak to provedeme? Jo, mimochodem oni mají takovou armádu a la bestie a zelený kůže dohromady tady. Arachnarok. Dva Arachnarokové. Bude docela problém, ale naši kopíníci si s tím poradí. Větší problém budou minotauři, ty jsou fakt moc zlí. Cigor. No, nevím, jak se k němu dostaneme. Já potřebuji se dostat k tomuhle parchantovi, který zdá se... No, trošku má rozbitej skin. jo, a tady chystají jízdu, jo, centigoři. Nemají střelecký centigory? Nemají, jenom oboruční zbraně. A tohle je taky. Dobrá, proti jízdě bychom měli nasadit něco asi jako kopíníky. Takže... To bych chtěl dát na tuhle stranu. S tím, že my si zde dáme naši vlastní jízdu. No, vozy mají výhodu proti pěchotě, takže to dáme spíš asi tohle. Ti slídilové, jasně, takhle. A
Co má ještě tak nějak výhodu? Výhoda proti velkým, pohřební slídilové. Máme jedny slídily, to je blbé. Nekarští, výhoda proti pěchotě, strážci hrobek. Jaký mají dostřel? 255 dostřel? To je artilérie, to není... Tak. Problém je, že tady jsou ty velcí parchanti a... Vy byste mohli jít sem. Vy vozy zautočíte sem. Mrchožrouti. Já mám všechno tady proti pěchotě, no. To je docela problém. OK. Pojedou na nás, oni jsou docela agresivní totiž. Ta jich armáda nepojedou, my je vyprovokujeme. My se přesuneme lehce. Prve teda přivítáme krále Kavatamuna. Vítej králi. Tahle party tě očekávala. Tvá armáda je vítána. Ulala. Čekal jsem, že bude větší, ale dobrý. Hezké. Všechno výhoda proti pěchotě, jo. Rakev. Wow. Katapult, přesuňte sem. O, to je kostlivý obr. To je taky artilérie. No do prkínka, my máme artilérie, to nevím. Já se teďka, až se seznamuju s jednotkama Tomb Kings. Hezké. Velmi... ne, víte co? Vy a vy udělejte mi radost a... sem a sem, takhle to udělejte. Nechci, abyste procházeli těma jednotkama, vy se tam pak zdržujete. Vy máte proti velkým, takže vy budete útočit na arachnoroky. Tak, to bylo trošku přípravy tady. Hold, budeme muset vydržet chvilku. Jo, tady máme klasický kostlivce, OK. A klasický střelce kostlivce. Rakev? Nestřílej, Rakev! Blbče, oni se dají na pochod. Vole. On vystřelil a přitom nemá dostřel, what the hell? Zajímavé. Okej, naše armáda je připravena, asi. Posuňme se o ždibíček. Děkuji. Vy byste mohli jít sem. Vy byste mohli jít sem. Budeme do střelu? No, něco bude v dostřelu, ale něco ještě ne.
Jo, Cigoriv do střelu. Fuck. OK. Jdeme. Cigoriv do střelu. Můžete sem? Můžete sem. Už se dávají do pohybu, ještě ne, jdeme. Bude nám trošku ničit. Víte co, já si to tady trošku takhle asi označím. Tohle už je příliš mnoho jednotek. Příliš mnoho jednotek, které začínají být těžko zvladatelné, ale dochází mi čísla. jste zde, co? Jste zde. Vás ani nechci moc označovat. Vy jste, já tady mám armádu. A krále Kavatamuna. Fuck me. OK. Dobrý, dobrý. Ne, budeme to mikromanežovat, já úplně ty zkratky nějak neřeším. Dobrý, jdeme. Jo, ale vás si dám vás jsem si dal do zkratky. Super. Tak, OK. Pauza, pauza, pauza. Oni se dali do pohybu. Dali se všichni do pohybu. Pauza, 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 co je tohle? Legionářská salva, letí na hradbách, na zacíli to. Můžeme to... Třeba takhle? Co je tohle? Cíle skvěl... Jo, písečný závoj! No to teďka nebudeme. Musíme prvé tohle a pak až tamto. To bude zajímavé. To je zajímavé. Jo, mimochodem, hoši, zkuste zabít tyhle z ty pavoučky, jo? No, oni jsou docela prej, jsem slyšel. Ne, zrovna příjemný. Tak, tia dadie. Ušapty, hoši, co kdybyste skolili toho druhého pavoučka? Tak, Hero Titáne, kdyby se rozeběhl třeba, vy, kdybyste třeba zajeli do nich, tak, vy se posouváte kupředu. Královno, ty má královno, ty neumíš nic vlastně, aha, ok. Vy, pane, umíte zranění způsobené střelbou. To je krásné. Jo, minotauři budou dělat paseku. Od toho tady ovšem máme, co? Ušapty, to znamená, vy se stáhněte sem, takhle, do boku a vypalte na ně, udržujte distanční režim, dámy a pánové, děkuji vám převelice. Vy, hoši, zkuste pálit na tohle parchanta velkýho a naši milí mrchožrouti, co kdybyste zaměstnali tohle parchanta velkýho? Tak, vy se přesuňte sem a zkuste odříznout to jejich jezdectvo. A vy se přesuňte semhle, vy se přesuňte semhle. Tak, Hero Titán D, kde máme škorpiona, zde máme škorpiona, škorpion by se mohl... Je to jízda, sakra, to nebude moc účinný. Jízdě. Tak co? Kopijníci jsou účinní proti jízdě, že? No jo, ale ty máme tady. Ty se vydal kam? Ty střílíš. Proč střílíš? Rakev duší. Zkus na tohle střílet. Ty se zkus vydat dopředu zase kousek. Tak děkuji ti pěkně, převelice.
Jo, a mimochodem zranění způsobené zbraní, průrazné zranění, tak podpoř tyhle sty. Kde máme naše milé vůdce? Zde. Jdeme na to, jdeme na to. Pojďte sem, pojďte sem. Jo, to jsem přesně čekal, protože naši kopíníci, co naši kopíníci, to nestihnou. To znamená, vy musíte zdrhat tu dima, hoši. Tak, tyjadadá, kopíníci jdou, kopíníci běží. A zde máme ušaptý. Tak, naší ušaptí. Co je tohle z toho? Vysoká pravděpodobnost, že protivník odolá zranění, slabé proti jednomu protivníkovi. Tady je víc protivníků. Kde mají toho Parchanta? Oni mají tady. Co kdybychom Parchanta zkusili skolit? Takhle. Tak, a co kdybys ty třeba vystřelil potom Parchantovi? Zkus se trefit. Ty máš tohle. Kalída by se mohla pustit do boje taky. Ať tady nesedí holka jedna modrouká. Má takový hezký bomby. Kopíníci, jdeme na ně. Zautoč. Pryč. Vozy, kde máme vozy? Vozy to schytávají. Vozy jsou poměrně slabé a nějak se jim nechce plnit rozkazy. Zkuste se rozeběhnout. No, minotauři dělají největší paseky zase. Oh, Sigorovi se ty ptáčci nelíbějí. Pojď. Wow! Wow, on the... kde pak máme čtyřkový ušapty? Pojďte, hoši. Už je po bitvě, no. Moc velký chaos. S těma jednotkama, to je moje první bitva s těmahle jednotkama. A je to teda velice, velice znát. Wow, pryč, protože je to těžký chaos. Šapty pryč, Skorpion na pavouka. Jo. Tady nám parchanti trošku zatápej. Co máme tady? Tady máme věcí. Zkuste se otočit na tohle. Tak. Jo, tady máme ty naše vozy. Milé vozy po vozy. O jeden jsme přišli asi pravděpodobně, jak to tak vidím. A... jo, tak on má střelce, sakryš. Já myslím, že nemá vůbec žádnou střeleckou jednotku. Má jednu. Zrada, tady máme zálohy. Rakev duší. Co ty umíš všechno? Vidíte to, ani Kavatamun se nám nějak nedostal do boje. Velení nepotřebujeme, velení v klidu teďka. Léčení žádný nemáme. Ale by to chtělo seslat. Wow, ty dostávají strašně zabrat už šapty. No, ona na druhou stranu. Vlastně za Tomb King si to úplně jedno, ty ztráty. Protože já si to koupím hnedka a ono to nás to nic nestojí, že?
Takže asi tak. Okay. Jo, ten už má velení v háji, už má všichni velení v háji. Dobrý. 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 Zabijeme toho hrdinu. No, akorát teda... kostliví kopíníci by mohli jít trošku bokem. Hierotitán si to tady rozdá. On má úplně rozbitej ten skin. Wow. To jsou pecky. Nice. No. Stačilo zabít hrdinu, ale dostat se k němu to byl problém. Ty vozy jsou slabý, vozy vyřadíme, musíme nahradit něčím jiným. Lučišníci jsou fajn. Rytíři nekropole jsou hodně fajn. Vyřadíme i mrchožrouty. Ty jsou méně fajn. Cigor 218. A je problém, cigoři... dostat se k ním... No, ono to je vyvážený. Vemte si, že tohle, my máme jakoby tři v podstatě, že jo? Ty katapulty v té jednotce. A střílej tři projektily. Dělají nějakou damage. Tady je teda taky artiléry, ale je to jenom jeden obr, který střílí jeden shooter. Asi dělá možná o něco třeba větší damage. Ale když se netrefí on jednou, tak prostě se musí čekat, že jo? Než zase nabije a než zase vystřelí. Tady když se netrefí jeden shooter, tak jsou ještě další dva, který se třeba trefí. Problém ovšem je, že to, do tohohle najde jízda, nebo do jakéhokoliv jiného katapultu, nebo něčeho podobného, kanónu, nebo takhle. A je to v háji, že? Do tohohle najde jízda a cigor jako se podívá pod nohy a co blbnete, hoši. A pustí na ně šutr a je po jízdě, že? Nebo ne, samozřejmě takhle jako jednoduše, ale je trošku těžší skolit cigora, než skolit tohle. A navíc devítkovýho cigora. A musíme brát v potaz, že celá jeho armáda byla minimálně sedmičková, teda tohle se byly nějaký šestky. Nebo pětky. Pětky, že jo. Čtyřka je ten jedna, jo. Tohle byly pětky. A sedmičky. Devítky. Takže... naše armáda byla absolutně neskušená. Přišli jsme teda o Kostlivýho, což není problém, protože se ho zbavíme do příště. Přišli jsme, to je všechno, co jsme přišli. Velmi se tedy osvědčilo, my máme strašné množství artilérie, já jsem úplně koukal, že vlastně obry artilérie, rakety artilérie, tohle je artilérie, si divím, že hierotitán není artilérie. My musíme s touhle armádou, s těma dvěma, to jsou naše dvě nejsilnější armády, nazbírat zkušenosti. Kanopy by byly... sledovač knih, achievement. O čem to je? Seber asi knihu, že jo? Jednu. Svou první knihu. Super. Budeme doplňovat, nebo nebudeme doplňovat? Nebo získáme 30 kanopy radši? Získáme radši 30 kanopy. Byl zabit? Nebyl zabit. Zdrhá. A zdrhá daleko. The first book found, a Codex Mortifica. The pages within seeped in dark magic. The hieroglyphs match those upon the pillar. Illuminating our progress. Cool.
Super, velení. Hezké, hezké, hezké. Tak. Yes, victory. Ha, máš pravdu. Máš pravdu. Ty můj Kavatamune. Co já bych ti tak dal, kamaráde? Jo, to vypadá zajímavě. Ale co ty máš teda teďka v tvý armádě? Ty máš pohřební slíly dvakrát, to je slušný už. Dva regimenty. Necrosfingu a škorpiony, a máš škorpiona, že? No víš to, takže ti ještě pořídíme necrosfingu, když budeš hodnej, třeba k narozeninám a... Jo. A great victory. Všichni se radují z vítězství. Begin, Animus. Tak to má být. My musíme doplnit cíly. Tak, mimochodem. Tebe házíme pryč. Sorry, ty jsi sice proslulá jednotka, že jo? Hello. Počkej. Obrana zblízka, minus 6. Ale, no, oni jsou zranění. Velení, útok zblízka, bonus začlení útok. Dobrá, tebe vyhazujeme. Taky, tebe taky vyhazujeme, sorry, sice máš úroveň 4, ale... se nedá nic dělat. Tiadada. Tak. Co ti dáme dalšího? Necrosfingu. Problém je, že já... No to je jenom místní vlastně. Ne, necrosfingu jsme slíbili Kavatamunovi. Ale tomu dáme, až budeme trošku v klidu. Dobrá. Máme hodně kanopy, musíme si něco vyrobit. Máme i tohle 100. Ještě rychle vezmeme poklad. Ty bláho, 50 minut skoro. To je opravdu zase epizoda. Ty bláho, neskutečně dlouhá. Král Amose. Počkej, ty nemáš žádný ty? Olala, no nehekarský. Dobrý, necháme to na příště zase. Dobrá, začíná se nám dařit, tady by měla být druhá kniha Nagašova, že jo, takže vy se stanete naším dalším cílem. Výborně. Já vám ale prozatím moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 zažil Let's Play za Tomb Kings a tady je třetí kniha Nagašova. Kdo pak asi bude naším dalším cílem při dobývání? Ještě jednou díky a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.